Já jsem Petr a vítám vás u dalšího videa z Airsoftu. Dnešní video bude první video se scope kamerou. Psali jste si, že ta scope kamera tam prostě chybí a že by to tam mělo být a že bez toho je to takový chudý. Moje finanční prostředky úplně nedovolujou, abych si kupoval scope kameru, takže jsem přemýšlel, jak bych to mohl udělat. A nakonec jsem to udělal, takže jsem si ji prostě vyrobil, dalo by se říct. Samozřejmě ta kvalita tam není úplně stejná, jako kdybych si ji koupil, je tam spoustu nevýhod. Jak jsem to vyrobil, se dozvíte v dalším videu. V tomhle videu vám jenom ukážu, jak to točí a jak vypadala moje první hra s tím. Takže užijte si video a jdeme na to. Hrálo se na 2 týmy, tím, že v každém týmu bylo 8 lidí. Každý tým měl dohromady 20 životů. Cílem hry bylo buď eliminovat všech těch nepřátelských 20 životů, anebo lokalizovat nějakou dřevěnou kládu, která byla někde na mapě a my jsme nevěděli kde, a dovlíct jí na náš spawn. Celou hru hraju s mojí primární odstřelovací puškou L96 a jako sekundární zbraň mám elektrickou P90. Jak to jde, vidíte jako? Tam byl umenák, ale vůbec nevím, kde. Víš, že jsou? To nevím. Jestli jste si taky všimli tady té kuličky, tak absolutně nevím, odkud letěla, ale naštěstí mě netrefila. Tady do té trávy. Okay. Po hranici oběhávám celou mapu a pořád dávám pozor na lidi v budově B, který by si mě mohli všimnout. Tady v té trávě jsem něco zaslechl, ale myslím si, že se mi to naštěstí jenom zdálo. Nikdo o mě zatím neví a tak postupuju dál. V budově B objevuju pár nepřátelských hráčů.
Řekl jsem si, že se přiblížím ke spawnu nepřátel a budu je odtamtud odstřelovat. Najednou ale odněkud přichází palba. Tady po mně střílí zase asi ten samý člověk, co byl u toho spawnu, takže vytahuju P90 a opětuju palbu. Nepřátelský hráč mě pronásleduje a já nechci nic riskovat, tak radši zdrhám. Když se blížím k cestě, zpozoruju nepřátelského hráče, který se mě ptá, jestli mám. Tu chvíli jsem samozřejmě neměl, ale najednou jsem dostal do boty od svých přátel, kteří byli napravo, takže jsem řekl, že mám. Tu chvíli jsem si teda neuvědomil, že to jsou přátelé, ale jak už můžete vidět, tak jsme tam už táhli tu kládu, takže jsme vyhráli, takže je to stejně jedno. A jsme u závěru tohohle videa, já doufám, že se vám to líbilo, i když to bylo tak krátký. Tohle je první taková normální hra na úrovni se snipou, co je na tomhle kanále, tak doufám, že jste si to užili. Budu se těšit zase příště a čau.